Ahoj, tady Tom a angličtina na ostro. Vítejte u 11. epizody mého podcastu, kam si každý týden zvu nějakého hosta, který mluví anglicky, vyspovídám ho, potom probereme feedback ohledně toho, co udělal dobře nebo špatně v jeho anglickém projevu a dám pár doporučení. Odběratelů a posluchačů týden co týden přibývá, za což vám strašně moc děkuju. Pojďme ale vytvořit jakousi komunitu. Já vlastně nevím, co si lidé o tomto podcastu myslí, pokud tedy mluvím se svými vlastními studenty, tak ti mi feedback dají, ale vy, kdo mě posloucháte externě a neznáme se osobně, zkuste mi napsat, zkuste mě motivovat do další tvorby, řekněte mi, co se vám na podcastu líbí, co byste rádi změnili, odkud jste přišli, kdo vás třeba doporučil, moc mi to pomůže, takto je to zatím too silent, řekl bych. Tak díky moc, strašně mi tím pomůžete. Pojďme na dnešního hosta, kterým je Petra. Good afternoon. Hello, Tom. Thank you for coming here. How are you, Petra? I'm fine, thank you. And you? Thanks for asking. That's something I taught you just recently that you should ask back. Yes, it's true. Yes, I'm all right. Who are you? Who am I? Okay. So I work as AML officer. AML is an abbreviation of anti-money laundering. And I work in the bank, so it is important to say. It means that we have to fight against fraudulent behavior of clients, and we have to collect data and information about clients, and we have to let me think how to say. We have to know our clients. It means what is normal for the client or what is standard behavior, because we have to okay. Yeah. That was a long sentence, I have to say. Yes, very long intro. Can I interrupt? Okay. Jump in. So basically because sometimes it's really difficult for a person who doesn't work in the field or just doesn't understand. So you are the bank police in the background, kind of. Yes. You catch the bastards, you catch the bad guys. Yes, we can say that. Yeah. It's a very childish way to say it, but it's what it is. Yes, it is true. So what kind of information do you collect? How do you catch a bad guy? We have, it is called AML questionnaire. So clients have to fill the questionnaire, the name, the age of the client, and what they do for living, what type of product they want to in a bank, and which transaction will they do in a bank. So it means clients can do local transaction, let's say in Czech Republic, or they can send abroad transactions, and we have to know what is normal to catch potential fraudulent or suspicious behavior, where client could launder money. So there could be illegal money sent abroad or to another client. So we have to catch this suspicious behavior. All right, but it's not voluntary to fill in. I guess it's mandatory, right? Yes, it is. But still, the information I give you is mine, so I can fake it. I can lie in it. Yes, we have to investigate if the information is true. We have to compare with public information or with our database and what we have in a system. So we have some scenarios there are suspicious behaviors, let's say, and some transaction or some client's behavior can trigger
the scenario, and we can or we have to investigate if it is, let's say, suspicious or it is normal for the client. Of course, this podcast should not be help to anyone who wants to do some illegal activity, but can you share some of the suspicious patterns there are? Like, I can understand it can be, I don't know, a regular sending of money to a certain account. Yes. It could be, for example, you do transactions in some amount, and now you do much bigger transaction, for example, abroad, or some new counterparty, you send the money. So it can breach some limit, or for example, you do or you didn't know, you haven't done any transaction, and suddenly you send lots of money. So it is. But what if I buy some real estate, like a new house? I need to pay for it. It can be in the amount of 4, 6, 8 million. Will you reach out? Will you call me immediately? It depends. It is very individual for the client, and this is the reason why we collect information about client, because someone have, I don't know, 50,000 per month income, and someone has 20 million. So it depends individual. I cannot be so much. Of course, I understand. Yes. How does one get that job? Is there any career ladder you climb, or? I started in back office in a bank, and we helped to AML officers with asking clients, or we have to ask clients for documents to the transactions and collect the data. So it was interesting for me, and there was open job in AML area, so I applied and it was successful. What you said, sending money abroad. Are there any certain countries that are suspicious to you? If you can talk about that. Yes, there is list. There is list of risky countries, and we have to behave another way. Let's say some countries are risky, so it means that we have to control the transactions more often, let's say, or smaller amounts of the transactions. Well, so what about foreign people here, like expats? Because, I teach the Czech language to foreigners, and they have their own accounts. For example, I have friends who have just moved from the UK in here to South Bohemia, and they sold their house for 7 million crowns, which is still in their account in the UK. They will need to transfer it here. Will it be suspicious? They are a third country because it's not European Union anymore. Is it a problem, potential problem for them? It could be. It depends which country and the amount and the whole, let's say, picture of the client. So he or she can say the money will send and it will be this amount, and it is from selling the house. And do they need to prove it? Or is it just... Again, it depends. Sometimes we want a document to... as evidence? Yes, evidence. And sometimes sometimes the explanation is enough. Yes. What? It's still not really easy to imagine. What are your daily operations? You come to work, you have your office, yes. And yes, I know. It is hard to explain in Czech because I believe that my family
doesn't know what I exactly do. Mm-hmm. So it could be, or it is funny. So I am not the investigator of the transactions. I am person who cares of methodology and processes in our area, let's say AML area. I prepare internal documents, internal methodology, and I have to be compliant with Czech and EU legislation. Mm-hmm. So I prepare processes and procedures, how to identify clients, how to collect the data, how to how to prepare system for the data which we collect. So yes, Are there any troublesome regulations these days? It can be the Czech Republic law or European Union. Yes, the most let's say the most trouble is EU, because there is regulation or AML directive which will come to act in 2027, and we have to prepare for the changes. And I don't like reading EU documents because it is another language than the Czech AML Act. So it is very general and abstract for me. So I have to read it again and again and go deep to what they want to say with this sentence. Yes. So it is difficult for me. And I understand you work for one particular bank. Yes. For like one brand only. Yes. Mm-hmm. Another question would be, do you utilize AI in your work? Is there a way, how to responsibly and carefully identify a fraudster? Not in the system where we investigate or trigger some alerts or transaction, but I use it especially with EU documents, because I sometimes need prepare some table or template, or let's say do it in easy way. So it makes your work easier, your own agenda easier, but you don't use it actively as a bank to perform certain tasks with clients. Not now, but I believe that it will come in future. Another question I have in mind is, should I be worried about the data you collect about me? No. No. Easily answered. We collect the data, and it stay in our department, let's say. It is only for AML investigation, and there is how to say, you cannot speak about your information with someone else. I don't know the word, so I try to explain it in another way. So the data is safe. So it's not that you would be partying with your friends and it's like, No. oh, I have this Tom and he has millions and he uses it on this and that. It is forbidden. Okay, obviously, I understand. Is there anything you can share about the bad guys you have, not you personally, but you as in your department, have caught? You can be a little bit mysterious, but how do people launder money? Is it like through accounts abroad, or is it like 5 different transactions from one account to another? Family members, I can imagine. There are lots of ways how to money launder, but
I'm afraid that I couldn't be so specific. Okay. That's absolutely fine. But what can I say is that there are some frauders in, let's say, in Czech, in Bazoš or Bazar. Oh, And yes. if you want to sell something, they write you and say that I can help you. You can send me the product, and I will send you a link where you put your data, especially data of Your credit card, Personal details. personal details, Mhm. yes, especially number of credit card or similar data, and you. So it means that they can steal your money this way. That you are putting your data somewhere, and they steal your money from the card. I assume they will ask for the 3 digits which are at the back of the card as well. Yes, you have to put all data from the card. Yes. So you are involved in this as well. So it's not only big guys, mafia, mobsters, and this. Yes, there are smaller frauders. Fraudsters. Yeah. Yes. We have a saying that it's small fish to fry. Yes. So sometimes you don't want to bother with that, so you don't care, but you do care about these. What is bad is that there are many of them. So we can have one big fish, but a huge amount of the smaller one. I understand. Okay, that was interesting. Still mysterious, but within limits, of course. Thank you. Yes. Let's move on to the next part of the podcast, which is called Would You Rather. You are my loyal listener, so you probably know what it is about. I will ask you a series of questions. I will need fast answers. Can we start? Yes, we can. Would you rather travel for work all around Czechia or stay in one office? One office. Would you rather have euro or Czech crown? Czech crown. Would you rather talk to people in person or online? It depends. Both. Online. Both. Would you rather learn about European guidelines or fill in reports? Fill in the reports. Would you rather be a window cleaner or a dentist? A window cleaner. Okay. It was a mixture of different questions, fun versus more serious matter. Let's start about the Czech Republic versus one office. Need to say that you're from Olomouc and you traveled here to Brno, not because of me, but I'm very glad that you're here. So does your work involve? Yes. I most of the time I work from my home, but I have to travel to Prague and sometimes to Brno, and it is fine. But I like the most be in a home at home. So yes. So this so-called home office is something you would fancy. Yes. That brings me to the other question: if talking to people in person or online is better for you. In the end, you decided online. It depends what we discuss, because sometimes you sit at the meeting and only listen, and it is more comfortable if you are at home than you have in office. But if I have training, so I train the bankers or other colleagues, it is better in personal way. Yes. Euro or Czech crown? There is probably not a better person to ask in my surrounding than you. So why Czech crown? I am a patriot. I like the Czech crown because it is our. So yes, it is maybe the reason. I thought you would give me a more detailed answer of the power of the crown, or you don't deal with that. You work in a bank, but you're not into
the currency exchanges and investments. Exactly. It is far from me, let's say. That's the stereotype. You tell me you work in a bank and I have you as a clerk, that you help people with investments, mortgages and stuff. Mm-mm. Everybody thinks that I am good at math, but I am not. Oh. I don't work with money. I don't have them in my hands, or I don't make the transfers in a bank. It is more office work with documents and preparation or make processes. I understand, yes. European guidelines or filling in reports. As I said, Both are evil, I guess. yes. As I said, I don't like EU documents. They are horrible, yes. And I don't like reports too, but I think it is smaller evil, let's say. Lesser evil, we say. Lesser. Okay. A window cleaner or a dentist? It was interesting. It was an unusual question. What did you answer actually? A window cleaner. Okay. I don't like dentist, but not like a person. But I don't imagine to work with I don't know, the tools you have to put in some how to say, to the mouth. I don't know. It's strange. No, I would probably choose exactly the same thing. Like anything medical, I can't imagine myself that. Yes, the same. Yes, and that's it about the questions, I guess. Yes, we are approaching the end of the English part of the podcast, and as always, I will ask you for a statement, for a mission you have to everybody listening related to your job or the English language. Maybe to English language. So you have to speak English, or don't be afraid of speaking English, because probably you need the language in your job or if you travel. So speak. That is wonderful. Thank you very much. Úžasná práce, Peťo. Ne. Já se úplně zamotávala a teď jsem přemýšlela členy, sloveso, který tvar. A je to z toho, že jsme tady, prostě natáčíme podcast, nebo si jako obecně nervózní v tom, že prostě musíš dlouho mluvit anglicky? Já jsem ani nebyla tak nervózní, jakože mluvit anglicky, ale jak jsem říkala, že ono je to hrozně těžké vysvětlit i česky. A kolikrát na mě lidi koukají, jako o čem to mluvíš, tak já jako přemýšlím nad tím, jak to říct jednoduše, a začnu se zaplantávat jakoby do těch frází, do těch slovíček, který použít tak, aby si ten člověk pod tím něco představil, a pak to tak jako celý prostě je to těžké. Já vlastně do dneška ještě učím přes rok, myslím, nějak přibližně. No bude to rok. No, mám jubileum. Vlastně máme oslavu třeba teďkom jubilejní. Tak já vlastně doteďka jako vím, co děláš, dokážu si to představit, ale ty interní procesy jsou asi částečně tajný a na druhou stranu prostě těžký pro pochopení. No. Jo, ale je to tak, že kolikrát i ti kolegové z jiných útvarů kolikrát neví, co děláme. Jo, to... Já tě mám prostě jako bankovou policajtku. Jo, může být. Takhle bys to měla prezentovat ostatním a máš to. Akorát nemáš ty pouta, ale trošku virtuální nástroje, si myslím. Tak, já jsem spokojený. Já bych řekl, že dneska mluvila i lépe než v našich lekcích. Že si jako hrdě s bradou nahoru prostě se snažila být jako fancy English speaker a moc se ti to povedlo. Samozřejmě moje ručka šmátralka s tuškou psali pořád, ale k tomu se teď dostaneme. Slovní zásoba famózní. Jde vidět, že jsi žena na správném místě, že prostě i v angličtině, ono to je asi z těch směrnic, že jo, předpokládám. Jako může, jo, asi z těch směrnic a i systémy kolikrát máme v angličtině. Tak, takže jako třeba fraudulent, jo, fraudster, tam teda se jednou sekla fraudster. Ne, to je správně fraudster. Frauder, no. něco takového jsi tam řekla, takže to občas to. A
Každopádně tě musím pochválit veřejně za jednu věc, kterou už ode mě víš, a to není ani tak jako jazyková, co se týče angličtiny, ale já prostě naprosto miluju tvoje přitakávání jako yes. To je strašně příjemné a pomůže to tomu posluchači vlastně ujistit ho, že mi rozumíš, že víš, o čem mluvím a že mi budeš odpovídat. Než jenom jako sedět a vlastně, že nevím, budu doufat, že teda odpovíš na něco, jo. Takže to si opravdu uschovej, nevím, jestli to děláš i v češtině, teď vidím, že přikyvuješ hodně. Dělám, no. Takže asi jo. A to je dobrá vlastnost, obecně jazyková v kterémkoliv jazyku, takže dobré. Tak. Členy jsou a nejsou a je to takové všelijaké, ale... To víme, no. To říkám asi všem, to prostě není úniku. NAML officer, tam bych začal. Jo, je to tvůj title, typicky bychom tam dali jakože I am to neřeknu NA. Ještě víc. NAML. A potom, jako jasně, poprvé, ale pak jsem se snažila, teda doufám, že to tam někde bylo, jako DAML, ale nevím, jestli se mi to tam jako vždycky není povedlo. to taková katastrofa, určitě třeba in the Czech Republic, tam, když už seš teda ta patriotka, tak pozor na the u naší země. Já jsem to neřekla? Myslím, že jednou tam nějak bylo the Czech Republic. Fill in, ty jsi řekla jenom fill, ono to v zásadě je správně, ale to frázové sloveso je fill in, případně americky fill out. Jo, takže to bys tam hodila ta předložka fill in the questionnaire, fill out, případně. A ještě je fulfill, a to je trošku jiný význam. To je trošku jiný význam, věděla bys jaký? No právě, jsem si myslela, že stejný, ale... Fulfill třeba je nějaký threshold, když potřebujete doplnit kvótu něčeho, nebo třeba your job can be fulfilling. Takže jakoby spíš doplnit a ne vyplnit. Tak, jo, vyplnit nějakou mezeru, vyplnit formulář, fill in, ale fulfill je jako ano, naplnit, doplnit a většinou spíš i abstraktně, nějak fyzicky. What transactions will they do? Ta věta asi nějak začíná třeba I need to know what transactions will they do. No, blbě, protože měl být podmět jako oni, že jo, a ne transakce. Jakože, že ti klient... What transactions je správně, protože to je jaké transakce, to musí být pořád u sebe. To what má vlastně u sebe nalepené, to podstatné jméno, to je v pořádku. Ale tím, že to je gramatika věty hlavní a vedlejší. Jak to bylo ještě? I need to know what transactions will they do. Teď nevím vůbec. They will do, je to věta oznamovací. Aha, jo, ale s tím mám vždycky problém, já to cpu jakoby do otázky. To víme, že i v lekcích děláš a gramatika se jmenuje souslednost časová, neboli reported speech, nepřímá řeč a to všechno nás ještě čeká oficiálně teda. A ještě jednou to tady mám poznačené. What can I say is that? To je vlastně stejná záležitost tady tohohle. To je dokonce začátek té věty, jo? Jako, co můžu říct je, že jo, když jsi byla tajnůstkářská vlastně vůči té práci, jo, takže what I can say. Ale what I can say, co můžu říct, is that něco. Je to logický, protože roky ti je vštěpováno do hlavy, že what, where, when jsou tázací příslovce a jsou otázkový slovosled, jo, where do you live, what can I do. Přitom tady je to vlastně součást souvětí a tam ta otázka není. Launder money, to tady mám poznačené jako dobré slovíčko, ale ono to je v názvu tvé práce, tak ještě aby si neznala slovo launder. Breach some limit. Byl to přeřek, nebo chtěla jsi říct reach, nebo opravdu breach? Breach je totiž jako prolomit, to je únik dat třeba. Jo, já přemýšlím, jestli jsem tam zrovna v té chvíli chtěla říct, že jako porušil, nebo překročil ve smyslu, překročil ten limit, anebo porušil, no teď nevím. To by bylo asi breach, protože když by ho dosáhl toho limitu jenom, tak se vlastně zaděje. On ho musí jakoby překročit, takže jakoby... Já bych tam možná v tomhle slovu bych dal třeba jako go over the limit, asi go over, možná prostě jako přejít, překonat tady. Jedna věc, na kterou se zaměřuju poslední týdny, nejenom u tebe, ale u všech studentů, je výslovnost písmena G ve všech průběhových asking, reading. Na konci. Mám to tam taky.
Je to tam. Aha. Schválně se na to zaměř, až jestli budeš poslouchat svoji epizodu, takže tam máš to často, jo, mělo vlastně být asking, reading, no znovu zadopatrové N, jako ve slově banka, se krásně hodí zrovna u tebe, takže to reading a další. Pak tady máme v rámečku napsanou poznámku keeps calm a mám u toho velkou fajfku. Víš, co to znamená? No jakože v pohodě, nebo jakoby zůstat v pohodě, nebo jo, ne? To nebyla věc k tomu, co by si řekla, ale jak se chováš. Ty zachováš naprostý klid, když něco uděláš špatně. Jo, jiný člověk se začne si panikařit, pomalu křižovat, prostě všechno, hrůza, panika. A ty prostě se nadechneš a řekneš to ještě jednou, nebo ti do toho skočím já, že ti pomůžu nějak to doříct. Takže to je taky velmi dobrá vlastnost. Sice ne úplně lingvisticky spojená, ale taky tě za to můžu pochválit, že prostě nepanikaříš. Přesně. Jo. Já děkuju. Pověz ostatním, co jsme si v lekci užili o slovíčku control. Ano, to je strašně kontroverzní téma. Control versus check. Yes. A my jsme to pořád zkoumali, jestli používat jako check, client data nebo prostě něco takového. A pak jsme zjistili, že control je jakoby nadřazený slovíčko vůči těm jednotlivým, řekněme, checkům. A v AML oblasti se opravdu používá slovo control, byť to v ostatních vlastně oblastech nedává jako smysl. Že myslím jako kontrolu nad někým. Jako ovládání někoho přesně nebo něčeho. Což tady se takhle nepoužívá, tady je to opravdu jako kontrola klienta, že prostě u něho něco kontroluješ. Je to strašně mockrát triggerovalo právě v té lekci. V tvém původním zaměstnání byl i nějaký rozkol s kolegy, si myslím, že si říkala, že tvoje kolegyně stále vlastně zaryte jela control, ale vlastně teď musíme dát za pravdu zpětně, že opravdu v tvém odvětví to takto je. Mě jediný, co napadá, tak je ještě security control, na letiště tam taky to bývá control, takže jak check, tak control, ale vždycky záleží asi na tom daným industry nebo field, ve kterém se to používá. My family doesn't know what I actually do. No, my můžeme použít jako i jako vlastně množný, že to jsou jakoby ti lidi a já jsem to brala jako, že to je ta skupinka. Jasně, já neříkám, já jenom ty bys to tady mohla táhnout za mě za chvilku, ty všechny ty věcičky už znáš, jo. Takže don't nebo doesn't, víc britská varianta by byla která? Tak asi ta druhá tím pádem. Protože tady vůbec o tom mluvíme, tak je to ta druhá. Don't know. Většinou jdou v těch skupinových, vlastně kolektivních podstatných jménech množným číslem, protože si nějak prostě představí ty individuály, ty lidi uvnitř té skupiny. I am person, tady zase chybí člen, I am a person who cares of documentation and reports. To je přesně ono. Care of, care about. A já to nikdy neřeknu dobře. Ale teď to je novinka, to je ještě varianta, která se mně v životě asi u studenta nestala, že by vynechal takes care of. A jo. Já většinou znám jako care about, care for v jiném kontextu, ale že vyhodí take, to je novinka. Tak jsem to povýšila na jinou úroveň. Já se zhodně soustředila na to of nebo about a úplně jsem zazdila ten začátek. Yeah, takže takes care of, stará se, care for by bylo víc pečovat, že pečuje a care about je, že mě na tom záleží. Takže to care of, jako to of bylo dobře. Bylo, ale vlastně care of samo o sobě, to sloveso ti chybělo, jo, take care of. Methodology. No. Není to metodologie, nebo říkáte methodology? Ty brďo, teď nevím. Methodology. Jo, já znám jako české slovo metodologie. Metodologie je jak... Já tomu říkám, jakože to je metodika česky. Jo, vlastně takže metodika. Methodology. Methodology si myslím. Compliant with, to bylo moc hezké. Co to znamená v překladu? No, aby jsme byli v souladu s tou legislativou, nebo co jsem říkala. Vzpomeneš si ještě na jedno takové fancy formální slovíčko, které jsem ti k tomu říkal? Compliant with je asi nejlepší ve tvém odvětví, to určitě, ale že musíte jako dodržovat směrnice. Dodržovat? Teď asi nevím. Pneumatiky auta mají nějaké vlastnosti. Přilnavost. Se řekne... Já vím, jako je grip, ale to je taky hezké slovíčko, grip, jo.
adhere to, adhezivní. Adhere to je taky hezké slovíčko pro dodržování něčeho. Méně formální by bylo potom stick to. To se asi nehodí úplně ve tvém odvětví, ale taky. Troublesome, to jsem použil já, ty jsi potom použila vlastně jenom trouble, to není úplně přídavné jméno. Jo, trouble projects nebo trouble data nebo něco takového. A troublesome je potom vlastně vyrobené přídavné jméno, problematické, trabloidní, chceme jako debit česky. Need to prepare, občas vynecháme i to, jako malinko, ne tak často. Crown, it is ours. Jo, jakmile máme zájmeno přivlastňovací, které už za sebou nemá to podstatné jméno, tak to it's mine, it's ours, it's theirs a další. Takže takhle drobná chybička. To následující je velký špatný fakt. Money je tvůj obor, tvůj job. Ty už víš, ty už na mě kýváš. My to řešíme často. I don't have them. Money je nepočítatelné. I don't have it. Přesně tak. Ale já myslím, že jsem ti to říkal minulou lekci, že čím dál to je od toho slova money, tak tím jednodušeji se na to zapomene v té češtině vlastně, že to je jednotný. Jo. Takže I don't have už je tolik slov, že už si řekneš, jaký si money ve větě, to bylo daleko, prostě je nemám, ty prachy. Tak tam dáš them, ale i tak daleko musíš pořád mít v hlavě, to je it. Jo, další samozřejmě homework, knowledge, information a takový další advice, nepočítatelné. Taky nemám ráda reporty. Reporty nemám ráda taky. Tam je to either. Either, jo. Ty jsi řekla. Já to neumím tam vždycky napasovat. Ty jsi řekla to omylem, prostě chybou, ano. A to je všecko? Jo, dobře. Jo? No ne, tak docela. Tady tom od editačního stolu, tak jako každý týden jsem pár dalších prohřešků ještě našel, tak pojďme na to. Peťa řekla do transactions, špatně bohužel, říkáme make transactions. Dál například použití slovesa how to money launder. To bylo zajímavé, možná až příliš kreativní. Bohužel money launder není sloveso, musíme říct how to launder money. Potom takové drobnosti, jako třeba občas nesoulad podmětu s přísudkem, collect data and it stay in our department, stays, nebo one big fish but huge amount of fish, ačkoliv se to nezdá, tak je počitatelné. Normálně, to znamená slovíčko amount bychom používat neměli a správně je huge number of smaller fish, of smaller ones. Takže ačkoliv je jedna fish, two fish, three fish, tak to je klasicky počitatelné, jenom to má stejný formát. Potom velmi zvláštní věc, která se děje, nechci říct úplně ojedině, byla tam několikrát, a to, že Petra občas nedoříkává písmenko T nebo D. Spozoroval jsem to u dvou různých slov, a to například difficult. Slyšeli jste tu sykavku, krásnou sykavku na konci. Difficult. T. No a další credit card. Zase t. Jakožto sykavka. Petra má tendenci říkat difficult, credit card, což by bylo jakési auto nebo něco, takže opatrně na to si dát pozor. No a největší problém. Moje hluchota opět neslyší během toho natáčení podcastu. Já vám pustím teď krátkou ukázku jedné pasáže, která má asi 3 sekundy. But I don't imagine to Tak. Už jsem to tady několikrát zmiňoval v předchozích epizodách. Je to běžná věc, že člověk dělá nahání si tím čas, když neví, co chce říct. Možná by stálo za to malinko se na to zaměřit a trošku to eliminovat. Bohužel to ten projev mírně znekvalitňuje. Já bych raději byl chviličku ticho, naučil se nic neříkat, kdybych nevěděl slovíčko nebo jsem nad ním přemýšlel, než ho vyplňovat balastním zvukem
který nás stejně neposune dál. A víceméně nevadí, že tam bude ticho. Tak posílám zpátky slovo do studia. Projev bych řekl, že máš až skoro jako touching C1. Jo, že bych tě chtěl pochválit, ale tyto chybičky ti to trošku downgradují na B2, takže my víme, že jsi něco mezi, jo, takže na web ti asi dám B2, cítím to tak spíš, jo, plynule mluvíš nádherně opravdu, ale tady ty mini zabijáci ti to bohužel nahlodají ještě o tu úroveň níž. Chápu. Na závěr každé epizody mám takovou specialitku, už se těšíš? Jo, to bude. Tak já jsem ti napsal na tablet slovíčko, budu chtít, aby si mi ho za prvé přeložila, zejména přečetla a potom i přeložila. Aubergine. Well done, aubergine. Někdo to čte jako aubergine, ale spíš by to opravdu mělo být to ž francouzské, že jo, aubergine. A co to znamená? Já přemýšlím, jestli to je nějaká ta cuketa nebo co takového. Nevím. Je to cuketa? Ne. Cuketa to není. Lilek? Je to lilek, ty jsi nevěděla, které. Protože když jsme se to učili, tak jsem ti říkal obě dvě. Že zucchini je americká a britská je... Ježiš, teď jsem zapomněla. Courgette. Taky tam je ž a zase to zní francouzsky. No. Ale eggplant je lilek, neboli baklažan, taky máme vlastně v češtině dvě a toto je aubergine v britské angličtině. No, gratuluju, máš krásně vyslovené, hezké. Děkuji. Tak to je úplný závěr. Já doufám, že jsi to užila. Já náramně děkuju. Ano, bylo to super, děkuju. Tak děkuji, že jsi přijala mé pozvání, bylo to super. Já děkuji za pozvání. Měl bych ještě zmínit, že jsme v T-Mobile Magenta centru dneska, takže kvalita zvuku by měla být ještě lepší než kdy jindy, takže děkujeme za to, že tady můžeme být. Ano, děkujeme. Tak jo, tak my se uvidíme za chvilku. Zítra vlastně máme lekci. Zítra. Ano, tak a ostatní zase za týden. Ahoj. Ahoj. Tak já jsem naprosto nadšený, dnešní epizoda byla zábava, tak jako každý týden. Konec konců já si myslím, že bych tuto část epizody mohl nahrát jedenkrát a dávat ji sem každý týden úplně stejně, protože jsem jako kolovrátek nadšený. Přemýšlel jsem, jak zakončit tu dnešní epizodu, protože jsem dle statistik zjistil, že tuto část stejně už skoro nikdo neposlouchá, tak vás požádám ještě jednou, ten, kdo to dotáhl až sem, dejte mi vědět do komentáře, napište mi na sociální sítě, že jste to poslechli až sem, případně mi dejte nějaké nápady, jak podcast zlepšit, co vás na tom baví a případně, jestli by vás bavila taky varianta bez hostů, protože ti mi jednou jistě dojdou a potom budu muset tento podcast přetransformovat do trošku jiného stylu. Tak dejte vědět, co by vás zajímalo, budu se těšit na vaše poznatky a zase příští týden. Čau!